Vítáme vás u další Topol Show. V jejím čele stojí jako obvykle Mirek Topolánek. Čau, Mirku. Já teda znovu opakuju, že sedím a že nestojím. Dobré ráno. Cesta dnes na natáčení byla, jak vždycky v Praze v zimě, na zimu se byli připraveni, ale se sněhem jsme nepočítali, takže bylo to dneska maso. Jel jsem do práce a nepotkal jsem žádného silničáře, asi jsou taky v lockdownu. Moje jméno je Michal Půry a budu tady Mirkovi jako vždycky nahazovat. Pojďme na první téma. Ústavní soud, ten jsme tady ještě nestačili probrat. Ty jsi sám stál v čele země, sám víš, jak je volební systém spravedlivý nebo nespravedlivý. Co na to říkáš, co si o tom vlastně myslíš? Tak než se tomu začnu trochu věnovat, tak musím říct, že jestli byl někdo obětí toho sociálního volebního inženýrství z dob opoziční smlouvy, tak jsem to byl já, ODS a moje vláda v roce 2006, protože kdyby nebyl ten upravený dont, tak jsme měli jako koalice 104 hlasy pohodlnou většinou a asi bychom vládli doteď, ne, když to přeženu. Pokud neumřeli, tak žijí dodnes. Chci tím říct, že jakékoliv volební inženýrství se obrátí většinou proti těm, kteří ho vyvolali. Celkem je to spravedlivé, ale já chci mluvit o něčem jiném. Pořád tady jako ty reakce na to rozhodnutí ústavního soudu byly od nějakých docela erudovaných rozborů, přes ty hysterické výkřiky Andreje Babiše a Marie Benešové, až po takové ty oslavné hýkání těch pachatelů dobra a těch, co mají rádi tu rovnost a tu spravedlnost. Žádný volební systém na světě není spravedlivý. Prostě musíme nějak přerozdělit ty hlasy. Ústava to říká celkem obecně. Rovné, přímé, všeobecné volební právo s poměrným volebním systémem, ale nikde se tam o žádné míře té proporcionality a jakési míře té spravedlnosti a jakoby šíře těch jednotlivých individuálních preferencí nehovoří. To znamená, je to opravdu na tom zákonodárci, aby to určil. Je pravda, že ten modifikovaný don z 35 obvody by se choval jako většinový systém a ani většinový systém není nespravedlivý, nedemokratický. Žádný ten volební systém není ideální a cílem vlastně těch voleb je, abychom ty naše individuální preference přetavili do nějakých společenských preferencí, nějakých skupinových preferencí a byli schopni přerozdělovat ten blahobyt, ten produkt, protože to je hlavním cílem vlastně toho parlamentu, je nastavit pravidla pro přerozdělování toho produktu. Jestli někdo má pocit, že to je o něčem jiném, tak si lže do kapsy. Sama demokracie přece není spravedlivá. Pro boha, demokracie přece neznamená nějaký ideální svět. Vy přece, když je něco demokratické, získalo to většinu hlasu, to ještě neznamená, že je to spravedlivé a správné, pro boha. To znamená, já jsem, říkám, ano, asi to rozhodnutí bylo ústavní, pominuli to, že to načasování je brutální a že dostal ústavní soud ty zákonodárce pod docela ostrý tlak, pominuli to, že už takhle ten ústavní soud v jiném složení rozhodl o stejné věci jinak, pominuli to, že vlastně u toho byl tehdy i Pavel Rychetský. To všechno pominu dobře, to rozhodnutí musí ti zákonodárci respektovat a teď se budou hádat. A všichni si budou projektovat do té nové situace, aby z toho získali nějakou výhodu. Babiš přišel s tím, že je třeba udělat jeden volební obvod. Včera jsme o tom psali na Info. Proč jako ne? No ale do toho projektuje svoji vlastní výhodu. Bonus pro vítěze, to už tady všechno bylo. Ale zajímavá situace s tím jedním volebním obvodem, která ukazuje, že zase ta dohoda nebude tak jednoduchá. Co si o tom vlastně myslíš? Protože samozřejmě jeden volební obvod je na první pohled spravedlivější, je na Slovensku. Nespravedlivější, ale je prostě víc poměrný. V tom systému je víc poměrný, je poměrnější. Ale
Samozřejmě vytvořit jednu kandidátku ve hnutí, kde to jmenuje jeden šéf, je tisíckrát méně náročný, než ji vytvořit třeba v ODS, kde to volí ty regiony. To říkám, jo. Teď si prostě všechny ty subjekty vezmou svoje stávající preference, vezmou si jak svoje výhody a nevýhody, jestli jsou sekta, hnutí nebo strana, a začnou si projektovat do toho nového řešení, do toho nového nakreslení jakýchsi pravidel hry na tom vykolíkovaném hřišti ústavním soudem, budou si projektovat svoje vlastní jakoby sny a vize o tom, co jim přinese nejvíc. To je samozřejmě špatně. Chtěl bych všechny posluchače tohoto podcastu ubezpečit, že ať to dopadne jakkoliv, tak je to úplně jedno. Protože proč by měl být většinový systém dvou stran méně demokratický a méně spravedlivý, když se vlastně odehrávají ty souboje těch jednotlivých preferencí a těch zájmů třeba skupinových vlastně uvnitř jedné strany. A s tím kompromisem oni vlastně jdou do těch voleb a jedna z těch dvou stran vyhraje a má veškerou odpovědnost a je kontrolovatelná přes ten volební program. To v tom poměrném systému není možné. To si dodnes prostě myslí někteří členové ODS, že jsme zradili program ODS po roce 2006. Pro boha, tak to byla normální poměrná, já bych řekl skoro pravolevá nebo středová vláda 100-100 ve sněmovně, to znamená, všechno má svoje výhody a nevýhody, žádný ten volební systém není ideální, ale cílem je fakticky, což vlastně není úplně možné, přetavit ty individuální preference do toho společenského rozhodování o tom přerozdělování produktu. Čím ten mandát je stabilnější, čím ten mandát, ten získaný volbami, je řekl bych, čitelnější, tím ten rozhodovací proces je vlastně levnější a naopak, čím ten systém je poměrnější, tak tím je fragmentovanější ta politická scéna a tím to rozhodování je komplikovanější, až to vede vlastně za celých 30 let jsme neměli nějakou vládu, která by měla jasný mandát, která by rozhodovala bez těch nákladů časových na ten kompromis a která by byla kontrolovatelná volebním programem. To znamená, to, že někdo nějaký snílci mluví o spravedlnosti, vůbec to nemůže to být z povahy věci spravedlivé, protože samotná demokracie jako nejméně špatný způsob ze všech špatných způsobů vládnutí není spravedlivá. Jak může být spravedlivá, když 51 členců rozhodne v parlamentu ve čtvrtek, že je pátek? To znamená, je to prostě nějaký systém hlasovacích pravidel, který umožňuje provádět tu kolektivní volbu, kterou potřebujeme proto, abychom vůbec nějak mohli rozhodnout. Když už nemůžeme rozhodovat jednomyslně na tom fóru románu, jakoby, kdy vlastně každý rozhoduje sám za sebe, tak to jednomyslné pravidlo je u 10-milionového státu nemožné. Takže já bych všechny, abych sklidnili hormon, oni se nějak dohodnou, my stejně jako voliči se budeme chovat strategicky a intuitivně správně v jakémkoliv volebním systému. Ideální možná bylo, kdyby se těch 200 poslanců losovalo ze všech oprávněných voličů, že se znalostí té poslanecké sněmovny, i když jsem tam seděl, musím říct, že by to nemohlo dopadnout hůř. Jo, tak pojďme na dvojku. Zajímavý vývoj ve sněmovně. V podstatě zástupci Piráti a STAN odfrčeli do Průhonic za Andrejem Babišem. Teď mě si odfrčeli do Průhonic nebo na Chodov, ale to je jedno. To nejdůležitý, vyjednávat o prodloužení nouzového stavu. Dali najevo určitou vůli podpořit nouzový stav výměnou za otevření škol víceméně, když to zjednoduším. Vždycky mi tak trošku přišlo, že i z hlediska novinářů a komentátorů a takzvaných často samozvaných expertů je tady ODSka jako ta hlavní podezřelá, kdo bude spolupracovat s Andrejem Babišem, a najednou jsou v Průhonicích nebo na Chorově Piráti. Co tomu říkáš? Tak samozřejmě jednání o staném právu, o prodloužení staného práva je pro Babiše velmi citlivá věc, protože komunisti, tak jak jim zvoní hrana a jak končí Vojta Filip a hrozí to, že se nedostanou do sněmovny, tak udělají všechno pro to, aby ještě
se na poslední chvíli zachránili a normálně budou toho Babiše vydírat a dělají to. A dělají to pravidelně a většinou jim to vychází. Pokud to přeženou a nedostanou nic a vlastně neschválí ten nouzový stav, což se téměř rovná vypovězení kvazi koaliční smlouvy, kterou s Babišem mají, no tak potřebuje Babiš někoho jiného. Bude ho hledat za cenu ústupku, tak jak to umí. A to, že jsou to zrovna Piráti, nikoho nepřekvapuje. Nehledejme mezi těmi politickými stranami ty horší a lepší. Všichni mají nějaký program, teda většina z nich má nějaký program. Ten pirátský se nám nemusí líbit, ale Ivan Bartoš je velmi pragmatický a dneska se dá říct i zkušený politik. A vyobchodovat tuto podporu nouzového stavu, kterou oni ostatně po celou dobu dávali, daleko víc jak ostatní opoziční strany, no, za to, že mohli děti do škol, je u jejich voličské skupiny a u toho elektorátu, který potenciálně by jim to mohlo od 18 veš naházet, jako bezvadný krok. Nemyslíme si, že některé ty strany jsou prostě férovější a spravedlivější. Tak to prostě ten svět nefunguje, takže mě to nepřekvapuje, kdyby ještě... A teď je zajímavé, jak Babiš nemá rád Prahu kvůli toho, že je tady hřib a kvůli celý ty situace po volbách na magistrát, tak kdyby opravdu oni vyhlásili, jak Hamáček vyhrožuje stané právo a zákaz přechodu z jednoho kraje do druhého, tak já si myslím, že to, že by zůstal Babiš v Průhonicích a nesměl by do Strakovky, do práce, že by to celé té věci prospělo a že by to vlastně bylo pro všechny velice výhodné. Já si myslím, že by měla začít nějaká vyšetřovací komise vyšetřovat takzvanou polní nemocnici v Letňanech. Stálo to celé 400 milionů, z toho asi 200 zhrábl, sehnal. Je to nebetyčný tunel, ani z toho neudělali očkovací centrum a Praha navrhovala několik výrazně levnějších variant. Koneckonců PPF nabídla autu a arénu zadarmo. V Brně to udělali prostě město, kraj a fakultní nemocnice. Tady v Praze to udělal Babiš se Sehnalem a stálo to 400 milionů a bylo to úplně na hovno. To znamená, ať to někdo vyšetřuje. To je tunel, za to by mě v jiné zemi šel někdo sedět. Jo, takže jenom chci říct, teď se vrátím k těm Pirátům, mě to nepřekvapuje, je to podle mě pro Piráty dobrý deal. A netvařme se, že oni jsou ti poslední spravedliví a ti ostatní jsou ty staré, skorumpované, nepružné strany. Není to tak, nikdy to tak nebylo a dívejme se na to racionálně. Pojď na trojku. Ty jsi na Twitteru napsal, že Sputnikem se necháš očkovat jenom narkotizační puškou. Nicméně vakcína Sputnik se možná do Česka přiblížila po návštěvě Andreje Babiše v Maďarsku s dalším tvým velkým oblíbencem Viktorem Orbánem. Co si o to myslíš? Myslíš si, že... Co, na mě to trošku celý působí jako určitá hra, protože tady žádný Sputnik pravděpodobně nebude, pokud ho neschválí Evropská léková agentura a Rusové ani nepožádali o to schválení. Takže co to jako je vlastně? Mě to trochu připomíná 21. srpen 1968. Já, jako moje generace je docela citlivá tady na ty snahy zbližování slovanských národů a vzájemnou bratrskou pomoc. Já si myslím, že to je trochu zase vrtění psem. Babiš už nic jiného do voleb dělat nebude. V podstatě absolutně selhal on a jeho administrativa. Už je to, kdyby to nebylo tak tragické, tak už se tomu jenom smějeme od rána do večera někde na Ski Alpech na horách a budeme na ně dělat dlouhý nos, dokud nám to nezakážou, nezačnou nás zavírat a střílet. Orbán nemůže mít žádné zkušenosti se Sputnikem kolik využili těch vakcín, takže nemůžou mít žádnou zpětnou vazbu. Nemám pocit ani, že by někdo vůbec přistoupil na to, že by ta vakcína by se vyráběla v Rusku. Já bych si vakcínu vyrobenou v Rusku prostě nevzal. Na otázku, kolik léků a kolik lékových přípravků je u nás povoleno k volnému prodeji z Ruské federace, je odpověď nula.
Asi to není náhoda. Já nevylučuju to, že ta vakcína může být užitečná, pokud vůbec připustím, že vakcinace vyřeší problém covidu, ale to je trochu jiný problém. Mně bude 65, teď rozhodl Andrej Babiš, že 1. března bych si mohl požádat o očkování. Nebudu sedět u počítače, nebudu s nikým soutěžit. Prostě chci, aby vznikla druhá vyšetřovací komise parlamentní, která by si vyžádala jmenovitě seznam všech naočkovaných od doby začátku očkování. Bude to sice obrovský skandál. Hovoří se o tom v menších městech za 25 a v Praze za 50 se můžeš nechat prostě, myslím, 1000. Se můžeš nechat naočkovat. Nevím, jestli je to pravda, ale podle toho, co prosákne ten vrchol ledovce, tak ne všichni, kteří byli očkováni v té první vlně, byli oprávněni dostat tu vakcinat. To znamená, mně to připadá celé jako bizár, totální selhání státu. Je naočkováno necelých 100 000 seniorů po druhé, mezi nimi můj tchán, což jako kvitujeme, nicméně tchyně, která je o několik let mladší, naočkovaná není, takže nevím, jaký to má smysl. A my, důchodci, zřejmě, jestli nezahyneme, tak se někde v polovině příštího roku dočkáme vakcíny Sputnik, kterou dostaneme povinně narkotizační puškou ze 150 metrů, protože jinak ani náhodou. Zůstaneme ještě trošku v Rusku. Tvoje další oblíbené téma. Seš expert na energetiku, mimo jiné. Nord Stream 2. Plynovod z Ruska, nový plynovod z Ruska, který tak trošku jeho stavba se trošku zpozdila kvůli hrozbě sankcí ze strany Američanů. A Brusel není úplně nadšený. A teď se mezi ty odpůrce, výrazný odpůrce přidala Francie, která samozřejmě kritizuje Německo. Ten tlak na Německo je velký, ale nezdá se, že by si z toho Angela Merkelová dělala nějak jako příliš těžkou hlavu. Tak Angela, její první věta k tomu už před několika lety byla i this just a commercial project. To znamená, ona se tváří, že to není geostrategický projekt, ona se tváří, že to je komerční projekt, ale v zásadě pro Německo je životně důležitý. V momentě, kdy rozhodla administrativa víceméně její o uzavření jádra, což je 72 terawatt hodin, myslím, že je to téměř spotřeba České republiky, rozhodla a postupně uzavírá černouhelné a hnědouhelné elektrárny, tak jí nezbývá nic jiného než ten vítr ze severu, který nemá na ten jih jak dostat, protože tam nemá přenosovou soustavu, a samozřejmě plyn. To znamená, budoucnost, nefosilní budoucnost Německa je závislá na fosilním plynu. A to navíc Ruska. V roce 2009 a předtím dřív a opakovaně došlo k takzvané první velké krizi plynové mezi Ukrajinou a Ruskem, měl jsem tu čest řešit, kdy se jednalo o tzv. Nord Stream 1. Kdy byly celá Skandinávie, Polsko, pobaltské státy jednoznačně proti. Po této krizi ta rezistence ustala a během 2 let tekl první plyn, tím prvním 55 miliardovým, myslím v kubících potrubím, plyn z Ruska přes Severní moře do Německa. Nord Stream 2 je úplně stejný příběh, příběh vydírání, bypassování a zrada Ukrajiny. Může 100krát Evropská unie dělat sankce kvůli Krymu, pokud ten projekt se zrealizuje a Ukrajina bude bypassovaná, to znamená obejde jí to ten transitní plynovod, tak to je velká zrada Ukrajiny. No a do toho všeho samozřejmě Francouz, který má přebytek, který má pořád ještě jaderné elektrárny, docela velký přesun do obnovitelných zdrojů a permanentní vlastně souboj uvnitř té Evropské unie, těch dvou zemí, té mašiny, vlastně těch nositelů té integrace Francie a Německa, je to normální, jak bych to řekl slušně, podjebávka? Ne, je to slušný? Podjebávka. No pod, jako taková, jako, to znamená navíc společnost, myslím, že NG to byla, která byla součástí toho projektu, už není součástí toho projektu, má to svoje vnitroevropské konotace a Nord Stream 2, my jsme na něho jako firma připraveni,
To znamená, biznis se s tím nějak vypořádá, Netforga se s tím taky vypořádal, tím, že vlastně po gazele přichází antilopa. Vůbec neříkáme, že to je následná infrastruktura Nord Stream 2, abychom se nedostali do mezi případné americké, nebo ty které postihnou ty americké sankce. Je to docela bramboračka, ten Rus si s tím hraje. Ta politika ropy a plynu, na které je postavená ta pipeline diplomacy. To znamená, už dneska ne tanky, ale ropa, plyn a hoaxy a pátý kolony a kybernetická válka. To je součást té kremelské politiky a my tomu ustupujeme a naprosto zoufalý pokus Borrella navštívit. K tomu se dostaneme. Sorry. Ono to si všechno souvisí. S Ruskem je možný obchodovat, pokud tam ochrání investice, což se úplně nedaří. Ten plyn, tak německý bohužel je určitě. To krátkodobý substitut v rámci toho Green Dealu a celé té pološílené vize tady těchto apokalyptiků. To znamená, plyn to neřeší, krátkodobě ano, a Německo na plynu je natolik a bude natolik závislé, že nic jiného nezbývá, a proto budou bojovat za Nord Stream 2 do roztrhání těla a tím budou podporovat ruskou politiku v Evropě a nejenom v Evropě. Což už teď dělají částečně. Ty jsi už naznačil návštěvu Borrella v Moskvě, ale já ještě to předběhnu maličko. Karel Schwarzenberg překvapil svým rozhovorem s ruskou státní agenturou TAS. Teď, kdybyste viděli Mirka, jak se kroutí, to byste si užili, to byste měli příště natočit, ale on se tam vyslovil vlastně pro dobré vztahy s Ruskem, když to shrnu. Není to maličko překvapení? Tak on se tam nevyslovil, zaprvé agentura TAS. Nebo říkal, no, proč už bychom neměli mít ano, dobré vztahy s Ruskem. To samozřejmě už mohl dělat se Sputnikem, jo? Ale já mám Karla strašně rád, je to kamarád, už jsem s ním nějakou dobu nebyl, slibujeme si, že se potkáme, doufám, že to stihneme. To, že máme mít dobré vztahy s Ruskem, to souhlasím. Proč bychom měli mít špatné vztahy s Ruskem, pokud to jenom trochu jde, a ono to v poslední době moc nejde. To je sice pravda, všechny projekty velké investiční z poslední doby, které jsme tam dělali, ať to bylo Polárnaja, nebo to byly ty sklárny, dopadly blbě a ten stát naše investice, myslím tím ruský, neochránil. Tady na to zkrachovalo, na to konto spousta firem, zaplatil to EGAP a ČEPKA, Česká exportní banka. To znamená, biznis se s nima dá dělat, ale jako komplikovaně a politicky společného nic moc nemáme. Musíme s nima držet korektní vztahy, ale to, co napsal nebo řekl pro agenturu TAS Karel Schwarzenberg, bylo pro mě za hranou. Já nevím, proč to udělal. Myslím si, že všichni, co máme rádi, se k tomu vyjadřujeme docela neradi, protože on překročil určitou bariéru, kterou nepřekročil snad za celý život. Jestli se snažil být hodně proevropský, což souvisí s tím Borrellem a s celkovou linkou té evropské politiky zhovývavé vůči Rusku, nebo to úplně už nesleduje, takže spíš se chci od Schwarzenberga přehoupnout k tomu Borrellovi. To byl totální disaster. Počkej, abychom to vysvětlili, Josef Borrell, šéf unijní diplomacie v podstatě, odjel do Moskvy a dostal tam strašnou richtu. Dostal kous. Na druhou stranu, i my jsme to psali, myslím, že včera nebo předevčírem, což je sobota nebo neděle, nepamatuju si přesně, není to vlastně dobře, protože Borrell byl vždycky proruský. Je to španělský socialista v podstatě. Není to vlastně dobře, že mu to otevře třeba oči? Třeba to pochopí, ale řekněme si, že všichni šéfové té evropské diplomacie, Lady Ashton, což byla Labour, přes Mogherini, což byla komunistka italská, až k Borrellovi, což španělský socialista je skoro jako komunista. To znamená, všichni ty šéfové diplomacie dělali jinou zahraniční politiku evropskou, než bychom dělali my jako samostatný stát. Měli jsme s ním velký problém. Borrell dostal naloženo strašným způsobem. Udělali si s něho téměř legraci, zmanipulovaný. Docela musel odjíždět jako spráskaný pes. Jestli je to dobře, já nevím. Ta evropská diplomacie je slabá.
daleko silnější diplomacie je na bázi Berlín-Moskva a Řím-Moskva a Madrid-Moskva a Paříž-Moskva. A fakticky jediný, kde je trochu jakoby rozpor, je Varšava-Moskva, a to je daný historicky. Takže já bych si nemyslel, že by se kvůli tomu změnila nějak ta evropská zahraniční politika, protože my ani v zásadě moc nesouhlasíme, jako stát jsme nesouhlasili s tím, aby byla společná zahraniční politika, že by nám oni říkají, co máme mi říkat. Nám se nikdy nelíbilo, že Španělé nadbíhají Castrovi. My jsme dělali docela silnou kubánskou politiku, docela silnou běloruskou politiku, a tak dále, izraelskou. Takže my se úplně nezhodujeme s tou evropskou diplomacií, a pokud tenhle ten rádoby evropský vrcholný diplomat dostal na zadek, tak tomu já jsem rád, protože konečně někdo ukázal, no co s tím, jak s tím naloží tady ty Merkelové a ti ostatní, co se tváří, no, že tomu velí, to já nevím, ale budou se chovat jako vždycky pragmaticky, just the commercial project, už jsme to říkali, Borel není můj šálek čaje a... A Tomáš Petříček třeba zaujal nejtvrdší pozici tady z těch lidí, který jsme jmenovali. Tak jasně, měl by to být Karel Schwarzenberg, byl to naopak Tomáš Petříček, kterého já mám osobně rád, vždycky říkám na to, že je to socán a liberál a eurohujer, tak tu zahraniční politiku dělá dobře. Bohužel ve vládě, které je to trochu jedno, s premiérem, kterého zajímají v Evropě jenom dotace a vyhnutí se střetu zájmu, a s prezidentem, který spíše nadbíhá tím, nalézá do těch velkých východních zadků, ať už se jmenuje ruský anebo čínský. To znamená, nemá to jednoduché a zahraniční politiku, musím říct, kvituju. Na to, jak je to mladý člověk, tak mně připadá, že je erudovaný a ta jeho vyjádření podepisuji, přestože s tím nemusím ideově souhlasit a ve spoustě věcí nesouhlasím. Pojďme na poslední téma. Jana Maláčová a její přirovnání, že covid napáchal víc škod než druhá světová válka. Tak souhlasíš s tím nebo nesouhlasíš? Tak já jsem to komentoval tím, že Filipovi komunisti napáchali méně škod než Jana Maláčová. Člověk někdy mu vyletí z pusy přirovnání, které není úplně košer, které zavání, nebo je to nějaká historická paralela. Ty historické paralely úplně nefungují nikdy stoprocentně. To znamená, já bych jí to dokonce odpustil, i když je to příšerná věta. Není její první. Ale ona na tom ona je jako politik, oni to mi donesli spíš její kolegové z její vlastní strany, že jí říkají 3A, 3Ačková, agresivní, ambiciózní a zapomněl jsem to třetí A. Arogantní. Opravdu tak vystupuje tak i veřejně. Na to, že údajně studoval, možná má nějaký kurz, nevím přesně, London School of Economics, tak se chová jako... Tak to už jako, je dneska taková komunistická škola. To je ano, to už dneska vlastně ty západní školy jsou skoro všechny takový jako progresivistický. To znamená, ona opravdu, pokud začneme sčítat ty škody covidový, myslím tím na rozpočtu a na dluhu veřejném, tak velká část půjde na její vrub. Covid, ne covid. Opravdu to je holé neštěstí. Já se tak trochu těším na to, když jako tradiční nejstarší české politické straně bych neměl přát konec, ale pokud by to znamenalo, bude mi líto toho Tomáše Petříčka, že odejde Maláčová. Může jít do topky třeba. To si může jít nebo k Pirátům. Nebo. Tak Jana Maláčová, ta nevím, kde by měla skončit. Takže mě jí líto není, měla si na to dát pozor. Ona opravdu sem tam vypouští věty, kdy vám jde mráz po zádech. Toto jí tak trochu přeju, i když nepřeceňuju to, tu větu v tom smyslu. Ona to někdy ty přirovnání vám vyletí a pak už toho jenom litujete, takže politikovi se to stane, ale takhle ambiciózní, arrogantní a agresivní politice by se to stávat nemělo. Tak, my vám děkujeme za poslech, za přízeň. Pište na topolshow@info.cz, kam píšete. Zatím jsou mým pozitivní ohlasy, což nás těší. A příští úterý jsme tady zas. Díky. Mějte se pěkně. Ahoj lidi.